Dnes tu máme 4 odvážné holky, které nám řeknou své nejšílenější příběhy. Ale je tu jeden háček. My musíme uhodnout, která z nich to opravdu zažila. Kdo z našich hostů má ten nejdivočejší příběh? Do komentářů napiš, který příběh tě bavil nejvíc, a pokud chcete druhý díl, napište do komentářů číslo 2. OK, pojďme na to. V 5. třídě jsem hodila spolužečce na hlavu dlažební kostku, protože o mě řekla, že jsem kráva a způsobila jsem jí otřes mozku. Jedna. Nebudu se dobrat o sobě. To je jasná jednička tohle. 3. Tak tohle je 4. Tohle je dlažební kostka do hlavy, veď? Můžete teďka říct, když už jsme všichni řekli, jak můžete říct, jo, kdo to byl? Jo, tak jsem to já. Bambulejo, bambulejo! Proč jsi to udělala? No, protože mě řekla jsem kráva. No, to je jasný. Jasný. To si zasloužil ten malý zmrt. No to jo. Já to byla holka nebo kůl? No holka. A kolik jí bylo? No asi 10, tak byli jsme v 5. třídě. Yes. Hele, a víš, co se stalo mně? Já jsem chtěl frajerovi ustříhnout vlasy. A ustříhl mu hlavu nebo? Ne, on se otočil a jsem mu ustříhl kus ucha. Jaj, jako, to je taky, nepříjemný. Taky jsem real týpek. Taky mě nasral. No hele, mělo to pak nějakou dohru nebo? Jako její táta byl policajt, takže to bylo takový nepříjemný. Ale nakonec to všechno bylo v pohodě. To se nějak ukecalo a... Jo, jsi řekla, hele, sorry bro. No, já jsem jí donesla Rafaelo, takže dobrý. Tak jo, tak jdeme dál. Moje kamarádka spala s klukem, kterého jsem hrozně chtěla. A já jednou, když to dělali za kartou, tak jsem šla a házela jsem po nich petárky. Ty píčo, já to miluju, tyhle, tak nemluví jak svině, bo. Tak to je masakr, ne? Tak to je normálně, víš, co to je? To je bomba. To je normálně atentát, víš, jako že na to. A ne, co myslíš, že pojď mi ji rozstřílel? Já začínám, jo. Tak pojď to rozjet. 4. Jako 4 je taky pyroman. Já taky 4. Nemusíš jiný číslo. Tak jedna. Tak děkuju zase. Počkej, jak ale za mě to byla za 3. Ta je mega agresivní, to vidím. Podle nechtu. No, jasně. Tak pove. No, byla jsem to já. Mambo. Je to nejlepší den mýho života. Jsi vážně házela, vole, jakože... No. Granáty jako to... na frajera prostě, když tam spal z dobré. Takový ty jako vohnivý nebo ty práskací? Ne, normální petardy, ale oni tam co... za chatku udělali akt a já pim, pim. A jako oni jeli dál, neřešili? Pohacíma kuličkama. Na tu hubu, ne? Ne, normální petardy, ty malé, co zapálíš to. A co, jako a dodělali to, nebo? No, jo, no, bohužel. Mission failed. Ona jim to bylo jedno. Ona vyšla ven a říkala, tyhle, to byla bomba. Hej, viděl jsi, jak to mezi náma jí skřilo? Pre, hej, to je mega znamení. Ne, nadávali mě jako, no. Jsi možná ještě pomohla. Jsi spolu doteď určitě. Když jsem byla malá, tak mi kamarádka půjčila sprchový gel v podobě šlehačky. Bez sprše. A já si myslela, že je to fakt šlehačka a stříkala si to do kusy. Nára začíná. 2. Kurva, jsem chtěl říct taky. 2. Nenápadná 2. Skončí nenápadná šlehačka. Že tu není. No já si. Já jdu do 3. Jednička. Tak jo. Můžete se odhalit. Holky, jenom vám chci říct, že jsem sledoval vaše životy a vím vás úplně všechno. Vo všech čtyřech vím úplně všechno. Hele, jak je to možné? Já jsem byla fakt hrozně malá. No jo, když to říkám. Já nevím, třeba 6-7 a chodila jsem na takovýto plavání a prostě tam jsme se všichni sprchovali dohromady a tam ta holka byla fakt, já jsem ještě neuměla česky ani pořádně. Takže ona, já nejsem z Česka, takže ona byla taková, že hej, to je šlehačka a takhle prostě, a on to fakt vypadalo jak šlehačka. Takže jsi z Moravy. Ne, já jsem úplně. Já jsem sra. Dík. takže mě nenapadlo nic lepšího, že jako ej. A pak se mi všichni smáli, mám z toho trauma, takže... Fakt máš? No jako, točně dlouho jsem se cítila úplně tupá. A počkej, šlehačku jíš od té doby nebo ne? Mám z ní trauma, moc. Takže jen... nedávaj si šlehačku? Jako běžně ne. Ty vole, tak to je ale normálně sice jednej příběh, to je jako, že to bolí, jo. Jako bylo to smutný, jo, jakože. Jakože oni prostě se ti smáli. No já jsem pak dělala takový to, že jsem to věděla, že jsem to udělala schválně, ne? Že jako, ale neudělala, víš. Ale oni mi věřili, tak to bylo dobrý. Ty vole, tak to mě líto, já doufám, že jsi se z toho dostala už dneska. Chodím na terapii, tak budu se pracovat. Dávaj na to pozor, u dortu doufám, k narozeninám. Nedávaj ti tam šlehačky. Možná jeden z těch klíčků je klíč k tomu zamčenému srdci. Jo, taky si říkám, je to blízko srdce.
Ano. To je dobrý, dobrý. Bývalý přítel si myslel, že se s ním rozcházím kvůli tomu, že ho bolí bříško. A strašně se na to hrál. I když jsem mu minimálně 20krát řekla, že je to proto, že mě podvádí, že a manipuluje, ale on furt mlel jen o tom, že ho bolí bříško. Co je za kokota? Jeeeee! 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 Prdíky! Kámo, jaký musel, že říkám kolo. Já doma, že mě bolí bříško. To říkáš furt, kámo, že mě bolí bříško. Oh my god. Za mě to je jednička. To je spojený s tou šlehačkou celý, že jo? Neschází si se mnou, mě bolí mega bříško. Spojený na toho moje bříško, hej. Ola, to vůbec nevadí, že ti bolí, Nikola, ty zemrdáš. Tak jsi šukal třeba 8 holek. Nech to je kvůli tomu břechu. Trojka. To není 3. Trojka to není, to je jasný, to vidím. To je 2. Jsem to já. Tak je tohle normální. Není možný, ty vole. Pane bože, ty to vidíš! Tak nám pověz ten příběh, jak to bylo? Pojď, no. Bříško. Když já to teda bylo to vtipný, ale... pak když jsem to chtěla vlastně řešit, tak mi říkal, že pojede do té majorky jako kvůli tomu. Jako do nemocnice. No a tam mu řekli, že to nic není, že jo. No a pak jsem se s ním rozešla. Hej, tam mu řekli, vás bolí břicho. A on, no, to je z toho, že podvádíte svůj ty nemáš mrdat jinde. Přestaň mrdat, jinde, přestaň tě A prostě jste se rozešli s tím, že ho bolí břicho, jo? No, v podstatě, no nebo on si to myslí, takhle. Asi. Tak teď už asi zjistí, že ne. A teď už asi jo, zdravím, ahoj. Jo, pozdrav na mé jméne. Jo, čau Pavle. Majo, čau Pavle. Pojď Pavle. Asi už nemáš cívní potíže, co? Pozor na průjem, pájo. Pozor na prdíky. Zažila jsem čertovo kolo. Víte, co je čertovo kolo? Ne. No. Sexuální praktika, při které muž využije všech otvorů své partnerky. Je ovšem důležité dodržet správnou posloupnost. Nejprve do úst, poté do vagíny a následně do konečníku, neboli anusu. Vagína tak vždy zůstane čistá. Nebo pak by to byl průser. A já mám jedno takový přísloví. Prdel huba, kde je Kuba? Takže jste zažili čertovo kolo někdo z vás. To já se mi ani nechce dívat, kdo to zažil. Já doufám, že už, já už doufám, že se netrefím, protože už by to bylo trapný. Ale myslím si, že... Já ne. Myslím si, že 4. Já si to nemyslím, ani to nevím, ale bylo by to úplně srandový, kdyby to byla 2. Bylo by to skvělý, kámo. Bylo by to srandovní. To by bylo kurva skvělý. Yes. A víš, ona tady taky... Ahoj. Ahoj, já jsem ta z čertova kola. Já mám ráda čertovo kolo. Jo, nejlíbější pohádka je čertovo kolo. Rej, cyklistka. Já dávám 3. Boduješ. Kámo. To není možný, to už to už vypadá, jak kdyby to bylo fakt nahraný. Ale tak dík Pražo, no. No počkej, tak hele, řekni, cyklistko. Tak já jsem pro každou srandu, ne, tak všecko se má zkusit, ne. Souhlas. Yes, jako. No a co, jak byl celý ten příběh? Že tam musíš, že... Jo, takhle. Že musíš zachovat to pořadí správně. A prostě se chtěla napromovat tady. Ne, jste ne. To plánovali, že si říkáš, hele, dneska čertovská jízda. Dneska čerti. A že ty jsi byla andílek. Však to jsou normální praktiky, ne? Jo. Yes. Já mám pocit, že jsem poslala špatný příběhy. Chodila jsem s jedním klukem. On mě podvedl s mojí nejlepší kamarádkou. A on pracoval v Albertu. Tak jsem napsala stížnost do Albertu, že tam na lidi ukazuje šulina mezi regálama a asi ho vyhodili. Vyhodili nebo vyhonili? 4. Tohle už bude 2. Dvojka je taká podlá. Ne, dvojka se nezná, ale dvojka je nebezpečná. Hej, Láďa tam ukazuje pindíka. Hej, koukejte. U mrazáku. To je jednička. Na 4. Fakt? Jari, je! Počkej! Chceš mi říct, že se ti to stalo 2? Že tě podvedl frajer s tvojí kamarádkou? Počkej, co bylo předtím?
těma petardama. S těma petardama, ne? Jebal za petardama. Jo, ale to nebyl můj klub. Jo, to byl ten, to co se ti jenom líbil. A byla to ta stejná kámoška, nebo jiná? Stejná kámoška. Jiná, jiná. No, tak ty máš štěstí. Hej, ty máš bomba kámošky. Ty máš štěstí na holky, kamarádky. Ne, je dobrý, že si také držíš lidi okolo sebe. To se chlastalo hodně v tu dobu a tak. A ty si zavolala do Alberta a řekla si, že ukazuje šulína. No, já jsem napsala normálně stížnost, jakože na Albert stránky a... A oni ho jako vyhodili, jo? Takže jezdíš na kole, si mstivá, hazíš petardy, dobrý. Ty jsi někde z Moravy, viď? Ano. Hodonín, ne? No, tak to je jasný. Tam se to tak dělá. Tam čerto, dělá, tam jede čertovo kolo. Ne, ne, sorry, to jsou taky jako interní joky. Ne, ne, ne. Jedno, to se tak já už to asi nevyhrál. To už jsem zas... Tak jo, půjme další. Byla jsem naštvaná na svého bráchu, protože byl drzý na mamku. Tak jsem se rozhodla, že prolítnu dveřmi a něco mu udělám, ale přitom jsem to byla já, co skončila na pohotovosti. Tak to už je jednička, tohle musí už být. To je, no, jasné, to je taky jasné. Jednička, no. To bych jako... No, ale, já jsem řekl... ale počkejte, já mám svůj tip. Ale počkej, kdo říká první? No já? Říkal už. Jo, tak já říkám dvojka. Ale určitě neprolítla dveřma. Tak kámo, tato je ta 100%. To je jasná dveřařka. Víš, že si úplně představuji, jak tím ramenem tam bum, víš. To je prostě. Starý dveřník. Já dám čtyřku. Kdo to je? Hehehehe, vracíme se zpátky do stejný kolejí. Počkej, jak? A to se nestalo úplně jako mě, no. Stalo se to kamarádce. OK. Ona tam prolítla fakt jako hlavu a rozsekla se jako rad. Počkej, jak prolítla jako dveřma? No, protože ona chtěla jít jako za bráchu, protože byl drzej na mamku. No a on stál za těma dveřma, on jak si jílek, tak utěk za, jako od těch dveří. No, ona, a ona jako... Ona za ně jako zatáhla, no a tím pádem jako prolítla těma dveřma, no. Masaker. Když jsem byla malá, v obchodě, kde jsem si zkoušel prstín, když jsem omylem roztrhal nějaký balíček prstínku. Prodavačka mě mega seřvala a doma, když jsem si sundávala boty, mi vypadl prstínek z té boty. Takže jsem technicky ukradla prstín. Jak technicky? Ty jsi velmi čorla. Yes. To tady nás vyzkoušela. Kdo začíná? Kuba. Ale ty teď mluvil, ne? Prstín. Jako tady má prstín je jednička, takže jednička. Ty vole, a ona to je jednička totiž. To jste říkali už předtím. Já říkám trojka. Já dvojka. To bylo jasný, ale já to věděl, že to byla volebona. Jak to? Tak, kamu, že jsem to viděl, kradu. Já jsem na tebe díval, když to řekl, tak ty prej. Kurva, díky. Tak jsi neměl koukat. Já jsem nekoukal, jsi měl tady toto. Kámo, já chci říct, že jsem uhodl úplně všechno zatím skoro. Všechno, jednu jedinou ne. To je masakr. No, má na rekord. No, počkej, chtěla jsi to vzít nebo ne? Ne, já jsem nikdy nic nekradla, nikdy ale jsem jako... nic ne, ani jsem nechtěla nic ukrát, já už si tak vypadám, ale nejsem nevypadáš. Nevypadáš. Okay. No, děkuju, ale myslíš to? V pohodě. Určitě. No a fakt jsem byla prostě v obchodě a nějak jsem dostala takový ten pytlíček, prostě tam je taková ta plastová blbost, to spojuje ty prstínky a ono se to rozlítlo všude, já jsem si to fakt nevšimla. Ale omylem, je, do boty. No a ta prodavačka mě začala jako křičet, že to zaplatím nějaký věci, já jsem prostě utekla pryč, nastoupila jsem nějakého autobusu a měla jsem takový úplně crazy 2010 rok, prostě boty, úplně divný. A jsem byla vlastně doma, začaly mi padat z toho prstínky, já si říkám, jej. A víš, co jsi měla říct? A jak na tebe řvala, tak jsi měla říct, kundu jedna máme stejně. Těch 12 let, takže jo jo. Yes, gangster, ne? Kdo si prstinky, jsi měla říct, dobře. Ale od té doby je mám ráda, takže. To je vidět, vidíme. Když mi bylo 17, šla jsem opilá na jednu akci. S kamarádem jsme skočili u něj doma, že bude sex. A když na mě vytáhl 5 cm penis, tak jsem mu řekla promiň, ale tohle nepůjde. A odešla jsem. Třeba mu nestál prostě ještě. Vy jste si měli prostě počkat, no, aby se to zvětšilo. Vlka. Souhlasím. Říká se tomu Kinder Surprise. Možná přijde i překvapení. Jedeš, Jary. OK, 5 cm, jo? To je jasný úplně. Je, no, já to úplně vím, ale. Já to vím úplně jistě. 4. No, to jsem přesně chtěl, že jo. To je úplně jasný, že věděla, že ten by nedal kolo, že jo. Tak 4 už nemůžu, tak dám 3. Jsem chtěl dát já, to si myslím, že to je 3. Já jsem 100% přesvědčen o tom, že to je 3, jenom abyste to viděli vy na kameru, že to nemůžu říct, ale je to 3. Tak dám třeba 2.
No, já jsem říkal, že to je čtyřka, to bylo jasný. Aha. A jakože fakt to bylo tak malý, jo. Mhm. A nemělo ani nedala jsi mu šanci, že by se to mohlo zvětšit. Vůbec. A v jakým to bylo stavu? V klidném nebo už to bylo jakože v tom, co už to mělo? Nevím, tak jako stál mu, no. Jako už plný pálce, jo? Ano, fakt. A poznáš to jako? Mhm. Dobrý. Tak co? To jenom ušiju. No? Já jsem se bál, že to bylo jakože v plynném stavu ještě a že si to nedokázala jakože dát do toho stavu. Vypadám na to, když dělám čertovo kolo. Já nevím. Ne, to samozřejmě jako máme v tebe důvěru, ale jako chápeš. Myslím, že budeš mít ranec nabídek po tomhle videu. Budeš moc jezdit na kole, jak chceš. Myslím, že se bude natáčet Spekla štěstí 3, ty vole. Já si spíš myslím, že to bude z čerty, nejsou žerty. Instagram, když tak v popisku zájemci, jo? Okay. Ale všecko skončí ve spamu, takže. No jasný, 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 jasný. To je jasný. Bývalý přítel mě podvedl na parkovišti u mojí školy s 15-letou slečnou. S 15-letou slečnou. To doufám, že mu bylo třeba 16, ty. Dvojka. Říkej ty, Prážo. Já přemýšlím. Trojka. Já jsem to řekl. Znovu zdravíme Pavla. Pájo, myslím, že tohle co ti nepovedlo tady. A to bylo jako ve stejné jako škole, jo? Nebo no to bylo na parku ještě u mojí školy. Jo takhle. Jako, že tě přišel vyzvednout? Ne, to bylo, on jel ode mě jako dřív, protože potřeboval něco vyzvednout tátovi. Asi tu holku. No, Řečku. A jel vyzvednout právě tu slečnu, no a jel Združiny, jakože... Oni šel... Asi. Združiny, ty vole. No a jeli na to parkoviště, no. Tak to je mi líto, to jsi si s Pavlem zažila, teda. Můj ex se jednou tak strašně spráškoval ryváčema a zapil to slivovicí a pak skákal do kravských hoven a já ho oplachovala pod pumpou na vesnici. Hej, jednička, to je pojasný. Já začínáme. Ne, já, teď byl Jara. Hej, jednička. Tak? 100%. Tak já říkám, že to je úplně 100% už jenom podle toho nářečí čtyřka. Já řeknu trojka, ale je to čtyřka. Já vůbec, zamáváš, jsi to fakt myslel, že to je fakt ona, jo? Já vůbec. Kámo, vypadá, že jde na lesnici. Hele, jako, možná pro nikoho, jo? Je sorry, mě zmátli ty prášky. Takže Rivotril. No, Xanax si Rivotril žral a zapíjel to vodkou vždycky, no. Což... Dobře vybírala docela ve svém. Ty máš bomba kamarády i jakože přítele, jsi libová. Jakože, dobrý výběr, chceme pochválit. Cyklisti petardy, tam je to v píči. A ne, jsi to úplně hotový. Já chci, že mám další bod, a to je jedno, další otázku úplně. A počkej, ještě se o tom chcem pobavit. Docela ty se sbíráš bury, i když oni nehrají. Já vím, tak jen tak pro sebe, pro své fanoušky. Můžeš držet. Kamu, já už s tím nebudu hrát žádnou bodovou hru. Já to miluju. No. Hele, poslouchej, a máme celý odsraček. A ty jsem byla pod pumpou. Jo. To je skvělý. Ty jsem byla hodně ráda, mi. Bohužel, no. A co pak? No, odvezla jsem ho doma, kryla jsem ho před tačku, že spadl do bahna, no, tož jako, ale byl celý odsraček a to moc jako nešlo, no, ho kryt. A ještě jsem ho koupala ve vaně, chudáka, no, tož. Ty piče. Ale jsi teď bojovná, to je dobrý. Jak jde život? Nic. Furt ve sračka. Furt sračky, vole. Furt sračky, furt jdeším za mý hovna. No, okay. A teď už lepší. Já nevím, já jsem ho neviděla 2 roky a... Třeba se vyhrabal ze sraček. Možná se v nich furt hrabe, že jo? Doufám, že už není ve sračkách. Jednou jsem byla venku na Silvestra s klukama a stříleli jsme po sobě římankama. Já jsem zalezla do tmy, římanka mi přestala fungovat a najednou mi jedna přilítla přímo do oka. Římská svíce.
Takzvaná římanka. Kdo začíná? Kuba. Jednička. Mm-hmm. Já jsem prostě dobrý. Já ani nevíš ještě. Ale já už to poznám. Je to jednička, protože já to taky vím. My to poznáme, máme ten feel, ten cit prostě, jako by je úplně jaj. Tak pojďme zkusit dvojčičku. Možná se tam ztratila římanka do oka. Ty, ona má brýle. My jsme dvojku, on sám, dá jsem udělý. Ty vole. Tak, tak kde jiný číslo? Ne, ne, dobrý, tak si to. Já dám trojku. Já mám brýle taky, no. Byla jsi to ty? Yes. Hezky. Dej, vole, jsem to věděl. Kámo. Ne, vůbec jsem to nevěděl. Ale stalo se to přímo mně, přistalo se to přítelovi. Tak ty nevěděl. Hele, kdyby si náhodou dneska třeba dělal víc nějakej tvůj příběh. Já píšu historky. To nevadilo. Mně se nic nedělá, mám tady kurva nudnej život. Já jsem nudná, tak budu říkat příběh ostatních. Hele, na vesnici se to děje mega. Mega, se poděj. Hovna, kolotoče, všechno. Feťáci, petardy, všechno. Parkoviště, všechno. Jo, vlastně to povedlo, no to je jedno. Ty vole. Ale to je zase vesnice na Moravě, takže. A ty jsi taky z vesnice? Ne. Ne. No počkej, já z toho jste teda nikomu jinému, jo? Jo, přítelovi. A teď se prostě děte, ten, co se stává. Ano, byla jsem to já, ale teda nebyla já. Prej, no to se nestalo přímo mě. Prej, ale já ho znala. Prej, byla jsem u toho. Prej, já viděla ten film, ty vole. Prej, já byla ta petarda. Jednou filmu. Jeden můj bývalý mě sezval za to, že jsem dala do toastu nejprve šunku, až potom sír. No, pekápu. Pekápu. Naprosto jako přirozený. Jedu já. Jedna. Tam se obě hajzovi. Ne, za mě to byla dvojka a stalo se to nějakým bratrancovi. Za mě to byla trojka a byl to Pavel. Horší, že na tebe řval frér kvůli tady tomu, nebo že tě podvedl z 15 let do hovnu, no a co jsi mu jako řekla, že on tě jako zjebal úplně, že ranec. No mě zjebal, já jsem šla pryč. A počkej, můžu... jakože fakt, jakože vážně. Jakože ne, nervy. Jakože fakt se mnou hádal o tom třeba 2 hodiny, že jako nejdřív prosím má být síra pak a šunka. A ty jsi řekla co? A já mu říkám, tak si to otoč. A on ne, prostě. Tyve, tak to je mega, ale docela jsi měla mega pravdu, prej. A to otoč. Jako jo, ale já taky dávám první počkej. Šunku a až pak sír. A však to můžeš otočit, to je jedno. Ne, a mně je to hlavně jako úplně jedno. Teď mi to došlo, že to zdala správně. Ne, šunka to je dobře, a pak sír. První jde šunka. Já teda osobně, jo, jestli chcete jakože recept na můj, tak já si dávám kečup, já taky. Šunka, sír a pak dám ještě trošku kečupu a pak to zavřu. Já a taky. Já to ještě zavírám další šunkou. Tak to je dobrý, to už si jako, no, to je ten double. No, no jakože udělal jsi to správně. U nás by si byla v pohodě. Já. A hej, a dáváte si kečup do toastu nebo vedle? Jo. Kámo, ten, kdo si... ale má, ale ne, kámo, ten, kdo si ho dává vedle, tak je psychopat za mě. Je to divný. Ale jo. Dělají to lidi, že jo? No dělají, ale to je divný. Nechápu, napište nám do komentářů, kdo to dělá. Co se potom teda jako dělo, jakože on tě seřval? No, mě seřval a hádal se se mnou o tom třeba 3 hodiny. A ty jako co, jakože a o čem jste se jako hádali? Ne šunka, a ty, ne sír. No, jako, já jak nevím, to probíhalo? Tak jako, že se na mě řval, že jako to dělám špatně, že jsem úplně marná a to. No a... Prej, úplně k hovnu, hej, ty vůbec nevíš, co životy. Prej, co s tebou mám dělat? 19 nebo 20. Ve 20 jsi taky řeší toasty. Ale náma dáme první sír, síru dává! A nakonec to skončilo jak, že šlo? No, já jsem odešla. A už jsi s ním nebyla kvůli tomu síru? Ne, byla. Nebo jste přestali dělat toasty? A toasty děláš stejný furt. Skončilo to s toastama. No. Prej, jak odcházela prej, rozcházel se s tebou. A víš co? Vždycky šunka a pak sír. Jako malá jsem strčila hlavu mezi šprušle na balkóně a nemohla je vytáhnout. Kámo, dokážeš si představit, že seš ten rodič a jdeš domů a koukáš tam nahoru a to dítě tam má tu hlavu v tomto, těch šprušlích a pak si říkáš, tak to je debil, to není moje. Víš, to nemůže být moje dítě, víš? Já dávám jedničku. Ty Jakube nebo já? Já. To se stejně stalo dvojce a byla to její brácha, kámo. Dvojka řekla, že je z vesnice. No právě. To mají taky balkóny, kámo. To je menší pravděpodobnost. Teď bydlím ve vesnici.
Tak je to dvojka. Já jenom si říct, že si myslím, že to je jednička, ale dám ale trojku. Přestaň tady říkat, co si myslíš, prostě dávej číslo. Tohle hra je bezchybná. I love this game. Hej, Práže, ty máš nula, ne? Úplně. Asi jo, já nevím. Já měl kam, jenom Akuba, no. Já měl dva. Asi jo, no. A stalo se to tobě? Jo, stalo se to mně. Dobře, yes! A teďka, kolik jsme řešili otázek? Kámo, ty zase řešíš ty tvoje věci. Kámo, můžeš to přestat řešit. Můžeš to přestat řešit, jinak ej. Já to nechci řešit, neřeš to do mě. Já vím, že to je hodně bodů. No, je to šílený, pojď. My příště, jenom já budem naláčet jenom ve dvou, ti říkám. Kámo, ty jsi nervní, co? Je to v piči. Kámo, já si právě nechci hrát, on je úplně nevrlej, když prohrává. Nechci s ním hrát. Nemám jak prohrát, když to nepočítá. No, jasný, no. Ale všichni víme, kde je vítěz. To dělal jsem s klukem, co mě při sexu byl. Mývala jsem modřiny a pak mi nadával za to, že to není od něj a že ho určitě někde podvádí. Začínám, veď? Ne, já. Co bych tě nezačínal? Protože po mě práce začal dvakrát před ním. Jo, tak co? Mi to vem. Tak. Je to smutný, to bych se tomuhle asi úplně nesmál. Ale když si tipnu, tak vzhledem k tomu i přitahuje lidi k sobě, tak tipnu 4. Tak já tipnu 3. Jak já bych dal taky 4. Neříkej, co si chceš říct, ale to musí. Jako 2 dát nemůžu, že? Tak dám 1, ale nemyslím si to. Boduješ? Ty pičo. Kámo. To je masakr. Ej, ty se dej dokupy. Ale co se stalo? Ústý, tam odsáď, najdi si já se stěhu do Prahy. Tady tě zbiju. To není vtipný, kurva. Odmlouva. Ale počkej, jak tě mlátil u toho sexu, nebylo ti to nepříjemný, ne? Ne? To bylo prostě... To by bylo nepříjemný spíš to, že ti nevěří, že to je od něj. Ano, tak, tohle. Aspoň protože já si myslím, že to ti nevadilo, ne? Asi u toho. Ale pak ti vadil vlastně ten dopad toho, že frajer je prostě idiot a že si... Že se to nepamatuje ani. Zdravím Pepu. To bylo třeba úplně. Yes! Pepo, stejně dělám ráda! No my jsme teď kamarádi, takže jo. Jo? Tak to je. No bude rád, že se pozdravila. Ex měl tetování se svojí ex hned na zápěstí a když jsem mu kvůli tomu zavolala a přišla na to, tak dělal, že ho hledá a říkal mi, že ho nemůže najít a neví pořádně, kde je. Já něco pak řeknu, ale... Co? Já vím, ale nejsem na řadě, ale vím úplně dokonale přesně tu situaci a vím, kdo to byl, já jsem úplně senzibil. Já to úplně vím, ježišmarja, řekněte něco už, protože já to vím. Jestli jste kámoši, tak mě to necháte říct. Ale hrajte. Tak to řekni, dělej. Začni. Je to jasná trojka. Protože tohle to přesně sedí na to chování toho kluka s tím bříškem. Že ho bolelo bříško, vole. A jo, to se na mě nezlob, ale tohle to chování, jakože nemůžu najít tetování, je úplně stejný jako člověk, který ho bolelo bříško za mě. A jako kam to tetování schoval hlavně? Já nevím, ale mám takovej typ prostě. No, tak Jary. 2. Já dám 4. Ty jsem to byl, je to jasný, jsem to já. A byl to Pavel? Ne, nebyl to Pavel. No, ale ty máš problémy. Tak ty vole. Hej kámo, ale je tohle normální? Kámo. No bylo to vtipný no, on to měl tady takhle. A co tam měl, jako jméno nebo fotku? Ne, měl tam jedna polovina a já když jsem se na to ptala, tak mi říkal, že jsi to udělal handpoukem někde na základce, prostě, že to je jako spaní s matikou. To nevím. A pak když jsem mu vlastně volala, tak my jsme jako facetimeovali a on byl v autě. A on si musel zapnout jakože světýlko a tak to tam hledal jako. Že neví, kde to má prostě a že na to ani nevidí, tak jsem nespomněl jako. A mě by to nevadilo, a mě šla ten pence. No jasně, máš nějakou minulost a když to řekneš, vole, tak jako pohodě, jasně, ne? Když to neřekneš, máš furt nějaký city. Třeba měl city. Já z toho měl špatný pocity. Nebo... Já třeba mám hodně bodů. Jakube. Jo, to je mazec, že ty máš 0, ty pičo. Vítej v mém světě, vole. Já bych chtěl rozdíl mezi náma, že já se směju. Já bych tady nestál už, kdybych to tu zjistil. Já chci říct, že taky nechci.
Že jo, že vidíš to? Jsi taky trošku jako že na drátkách, kde to vidět na to? Jste idioti. Tak co já tady dneska předvádím téma. Prváku na střední škole mě sexuálně obtěžoval můj přední učitel. Ty pičo. Dám 4. Ty se děje všechno. Kuby jsi na řadě. Kuby jsi se vzbyl na přední škole. Ne, tak vám musí počkat, až mi přijde ta energie. Jednička. Dvojka. Jsem to já. Takže ani jeden jsme tam. Poprvé jsme se netrefil nikdo, ne? Mm-hmm. Jak tě obtěžoval? No, jako vždycky takový ty letní doteky. Aha. Jakože třeba na rameno nebo tak. Aha. No a pak mi vypisoval, no. Psal mi, že jsem třeba sexy a tak. Kolik mu bylo? Třeba 70. Ty pičo. Mm-hmm. To je odporný. A furt tam učí, no. Mě nevyhodili. A počkej, a ty jsi to jakože řekla, jo? Oni... Já jsem to řešila, on byl vlastně můj třídní učitel a jediný, co s tím udělali, takže nám ho zbavili třídnictví a odebrali nám ho jako z předmětu. Ale a, furt oni se v tom škole... nechtějí moc šťourat, viď? V té školy vždycky. Vůbec. Mm. A my to takový rodinný podnik tam, takže to bylo to takové. Je crazy to. A teď ho tam jako potkávám, no, v té škole. Tak to takový nepříjemný. On pak byl zase třídní učitel další rok. To je šílený, jako chodila holčina, co vlastně byla v prváku, jakože po nás. Tak za mnou přišla, že se děje to stejné, co mě, že nevíc má dělat. Šlápnul do huby. Ale i tomu ředitelovi, tak to je úplný čůrák, víš co? Hele, pojďme jít od toho. No. Chodila jsem s jedním šíleným klukem, takový opilec. Pavel. Byl večer a my jsme měli tenisové rakety a hráli jsme spolu tenis o půlnoci na ulici. A z ničeho nic ho napadlo, že by byl dobrý nápad, kdyby jsme s těma raketama šli ulovit živé prase. Tak jsme se vzali a šli s těma pálkama v noci v pártě lovit prasata na stačí. Kámo. To je píči to. Víme všichni. Pojď, to je dělo, no. 4. No, jako je to 4, no. To je jasný, tady nemusíme typovat. No, no. Takže... tak jak to bylo? To je na vesnici je mega nuda, ne? Jo, ale já mám nudu, já mám. Hej, ty bys měla přesněvat na druhou vesnici. Já taky říkám. Vy jste si měli prohodit vesnice na chvíli. Jo, ty bys měla chvíli klinč do očí a ty bys konečně něco zažila. A ty mluvila bys furt v obratrancích. Co zase rybáče proběhly hovna. Jako chytli jste aspoň prase nebo jak? Já jsem... Proběhly hovna rybáče. Ale já jsem nepila v tu chvíli, ani nerýváčovala nic a to ne, já už nechlastám 5 let. A řídila jsem právě, že jeli jsme na statek a no, lovili tam ty prasové. Ale žádné neulovili, když každý jim uteklo. Ty prasa to byly... je docela těžký chytit do tenisové rakety jako prasa. No tak oni... To se to jako moc nedá. Oni se ho snažili... Příště jim řekni, ať si mám pingpongový páku. Ale počkej, oni se ho snažili chytnout dva a jakože prásknout to prase tím, jakože po hlavě prostě, jakože tu pálku, jakože ho takto ulovit, ale jim vždycky uteklo, no. To prase bylo rychlejší a chytřejší, jsem jako oni. Jsem rád, mi se líbí, jak říkáš ulovit, že ne, jakoby čistě, ale prostě zabít to prase prostě jenom jako no, chtěli. Jasné. Tak to je dobře, že se nepovedlo, to jsme rádi. Jako malá jsem se zavřela a vlezla do pračky a rodiči mě hledali po celém dětě. Já že jo. Jo, syn. Jedna. Jseš pračková. Za mě to je 2. Za mě taky 2. To nemůžu, takže dám 3. To já. Yes. No, jasná 2. Jasná. Takže mám bod! Yes! Pračková ty. Já jsem čekal, že to seš ty. No a počkej, tak konečně se nějaký příběh stal tobě, tak pojď nám ho říct. Já jsem byla malinká, stala se bomba. Jsem bomba! Jsem bomba! To jsou skvělé. Mami, víš, jak jsem se zavřela do té pračky, řekni mi o tom. Vypráví mi to! Hala, zítra jdu točit video, potřebuji něco. To byl brácha. A to nevadí. No a tak jako je... Já jsem prostě na skupě, já jsem nevěděla, kam se skovala, byla jsem malinká, takže jsem se tam prostě vešla a zavřela jsem. Od té doby jsi také bílá. To byl Persil. Je to možné. V první třídě se mi v hodině udělalo tak špatně, že jsem pozvracela celou lavici, a to i s učebnicemi, co byly na lavici. Celá třída pak na mě koukala. Já vím, kdo to je. Tak jako já se nedivím, že koukali třeba, jako to ještě aby se nedělal. To bylo potom šampónu, vím. Za mě 1 nebyla v první třídě.
Jako ne, a když by to mohlo stát i někde jinde, ne, ty nebyla. Říkala v první třídě. No ale proč by nebyla v první třídě? A mluvil vtip, vole. To byla trojka. Mm-hmm. Taky jsem to chtěl říct. Ne, to je jasný, to vidím prostě. To vidíš podle toho, jak si drží ruku, že jo? Já dám čtyřka. No právě proto. A já dávám jedničku. Mám pravdu. To bylo jasný, proto aha. Máš ty a všichni se ti smáli, vej, zase. Nemáš ty. Kuba zase... Chceš mi přijat na traumatu? No právě, že nechci, ne? Další traumatu. Brenče, tady mi to líto, že byli zmrdi ty lidi. Tam takhle hnedka vedle mě se dělá slečna a ona se měli před, jakoby přes, to má velká lavice. Na svačinovku. Ne, to má hodně na angličtiny, to se doteď pamatuju, až byly tam taky jako dlouhý lavice, že se dělal třeba 6 lidí v jedné lavici. Po mojí levici člověk, po mojí pravici člověk a měli jsme přes sebe učebnice a já jsem pohledala jako všechny učebnice takhle před sebou. Z těho jako žiču, jako z jídla nic. Mámka nekontrolovala jogurty, co mi dává, dám mi prošle jogurty. V té době máme trust issues mezi sebou, ale zapracovala jsem. Ale tak to hlavně... jsem vychytal, já jsem, mám sedmý bod. Sedme, jo. Doháním, kámo, nemáš sedme. Tom to ani náhodou, kámo. Čumek, jste úplný debilové, nehrajem na body, ne? Kámo mi řekl, že nehrajem na body a vy jste úplně debilci. To teda nemáš sedmej, to nemáš. Tady je to úplně hotovo. Bomba. Vy jste byli úžasní. To bylo bombastický. Všechny příběhy byly skvělý a bavili nás. Já doufám, že vás to taky bavilo. A že jsme vás moc nedlouho nepotrápili, že takhle stojíte. A děkujeme, že jste tady byli. Díky moc. My taky děkujeme. Děkujeme. Tak jo, děkujeme. Díky za to. Yes. Může být holka s klukem nejlepší kamarádi? Absolutně, ty jsi blázen. Že vždycky ten kamarád chce něco víc. Jo. Měl by se chlap udržovat stejně jako žena? Počkej, kámo. Měl by chlap platit vždy na prvním rande? Buď dohoda, že jo? Hele, tady mám jeden papír, to je dohoda. Ne. To je dohoda, já našla dohoda. Ona normálně utekla hrobníkovi z lopaty. Ženy tráví více času na telefonu než muži. Čím protože když říkáte, že se tím živíte, jo? Tak já mu nemusíš koukat, na čem jsem. Zajdeme!